Vážení hosté, milí diváci, všechny vás co nejsrdečněji vítám v naší kavárničce. Přeji vám příjemné strávení dnešního večera. Dobrý večer, vážení a milí. Dovolte, abych hned v úvodu přivítal mezi námi hosta pro dnešní večer přímo vele důležitého. Dceru filmového scenáristy, spisovatele, výtvarníka, textaře Jiřího Brdečky, Terezu Brdečkovou. Střelbu, která ohrožovala, to jste zorganizoval vy? No dovolte. Teresko, já o vás vím, že jste filmová publicistka, která píše do záběru, do kina, do film a doby. Znamená to tedy, že váš tatínek vás bral často do biografu, když jste byla malá? No, to mě bral velice často do biografu. Já myslím, že jsem byla poprvé v biografu, to mi snad ještě ani nebyly 3 roky. A dokonce mám takovou vzpomínku, že peníze na biograf to byly peníze, které spolehlivě se z něj kdykoliv dali vyrazit, protože on sám měl veliký komplex, neboť když byl chlapec, tak jeho maminka byla vdova, měli málo peněz a on jí kradl z kabátu peníze na kino. A bylo mu to strašně potom líto, takže mě vždycky ty peníze dával. Ovšem mělo to tu nevýhodu, že jsem se vystavila nebezpečí, že budu muset pak vyprávět obsah filmu, takže se za ty peníze opravdu dalo jít pouze do kina. Takže to byl hodný tatínek. No, rozhodně. My, víte, on byl člověk, který se narodil ještě za první světové války, to byla úplně jiná generace, narodil se v Hranicích na Moravě a já jsem se narodila, když mu bylo 40 let a muži jeho generace to nebylo jako dneska, kdy se tatínkové starají o miminka, jezdí s kočárkem a všechno umějí. To pánové, jako byl můj otec, z té generace se začali zajímat o svoje děti teprve, když trochu povyrostly, když začali mluvit, když byly veliké, tak jako Deštník třeba. No a od té chvíle, co jsme mohli začít komunikovat jako lidé, tak jsme měli velice dobrý vztah potom až do konce jeho života. Pan Brdečka byl velice noblesní pán, takže nedovedu si představit, že by vám někdy nějakou plácnul. No to, totiž vzpomínám si na takovou věc. Já jsem se učila 7 let hrát na klavír. Dneska vůbec to neumím hrát na klavír, ale tehdy jsem každý den cvičila. My jsme měli pianino, které bylo zabudováno do knihovny. Ta knihovna byla stěnou a za tou stěnou otec měl psací stůl, u něhož pilně pracovala. Já jsem jednoho dne cvičila na klavír skladbičku tím dětským způsobem, kdy se zadrhnete vždycky u chyby a vrátíte se na začátek a zase se zadrhnete u té chyby. A takhle jsem to zopakovala mnohokrát za sebou a najednou on se vám zvednul od toho psacího stolu a obešel tu stěnu, došel až ke mně a vlepil mi pohlavek a stejně klidně zase mlčky. Se vrátil mlčky za ten stůl a pracoval dál. Takže jednou, no. Filmografie Jiřího Brdečky je velice bohatá a
dělí se do dvou kategorií, že jsou to filmy animované a filmy hrané. Povězte nám, které ty filmy jsou nejtypičtější pro vašeho tatínka? On byl brán širokým publikem nebo lidmi jako humorista, ale bývá skoro pravidlem, že dobří humoristé jsou svým založením spíše lidé trochu melancholičtí. A já dnes mám nejradši a nejvíce mě vlastně dojímají ty filmy animované, zejména které vyvěraly z této stránky jeho osobnosti. A z těchto filmů asi jsou nejtypičtější a nejlépe ho vystihují takové filmy jako Do lesíčka na čekanou, Slovce M, nebo Co jsem princi neřekla, což jsou zároveň filmy, jejichž výtvarná stránka velmi bohatá, vyjadřuje dosti přesně, jak se domnívám, jeho vnitřní svět. On hodně spolupracoval, možná po nejvíc s Jiřím Trnkou, s režisérem Oldřichem Lipským, s Janem Verichem. Já bych připomněl filmy Byl jednou jeden král, Císařův pekař, Až přijde kocour. Co víte o jejich spolupráci a o jejich přátelství? On dneska málo kdo si vzpomíná, že otec byl těsně po válce od roku 45, přesně řečeno až do roku 49, kdy už to nebylo možné, tak on byl vynikající filmový kritik. A to, že byl dobrý, spočívalo v tom, že on velice dobře rozuměl filmu jako prostředku. Tehdy to nebylo vůbec obvyklé. My jsme měli malou komerční kinematografii a velice málo lidí se dívalo u nás na film jako na umělecký prostředek, kterým se dá sdělit něco komplikovanějšího než v Davky na Ninky Kulichovi, který jako na prostředek, který není jenom zábavou. A právě proto, že si všimli lidé v jeho okolí, že on tuto schopnost má, že tedy filmu rozumí, tak si ho vybrali za scénáristu, za spoluautora filmu, přestože jim bylo jasné, že on nemá praktickou průpravu, že tedy nikdy film nedělal. A takhle začala jak ta spolupráce s Verichem, kdy přes různé začátky se dopracovali až k projektu Na císařově pekaři, tak spolupráce s Jiřím Trnkou. Já jsem slyšel, že on docházel na plac, když se realizovaly některé jeho filmy, takže každý den se zúčastňoval toho natáčení. To byl jeho profesionální zájem, jako jak dílo pokračuje. No, víte, on byl profesionální scénárista, napsal celou řadu scénářů, co už dneska ani lidé nevědí, třeba Weissovu Vlčí jámu, což byl velmi krásný film, nebo Makovcovi Ztracence, ale nemyslím si, že u těch filmů, o kterých mluvím, byl na natáčení. Vy máte asi na mysli právě třeba Limonádového Joa, nebo Adéla ještě nevečeřila. No, u těchto filmů on byl angažován tedy na place jako historicko-umělecký poradce, jako člověk, který rozumí kostýmům, rozumí reáliím té doby, na což opět neměl teoretickou průpravu, ale měl na to velice dobrou paměť, takže koukal, jestli jsou lidé správně kostýmováni, jaké mají klobouky, jestli nemají špatné hodinky a tak dále, ale protože zároveň byl autorem scénáře, tak se ty diskuze při natáčení prolínaly. Takže ho k tomu nevedl samozřejmě jenom zájem, že by sledoval, jak režisér Lipský plní, co on předepsal, to v žádném případě. Já bych měl takovou osobní otázku ještě k jedné profesi, protože mě to zajímá právě z profesionálního hlediska. Já se trošku zabývám karikaturou, příležitostně a kresleným humorem a vím o období, že 40. leta, kdy váš tatínek plnil stránky časopisů a novin kreslenými vtipy. Co o tom víte? Byl to velice osobitý. Nakreslil spoustu. Ano, hodně lidí dneska říká, že to mělo určitou osobitost v lidech, kteří tomu rozumějí. On sám byl přesvědčen, že kreslí, jak si tedy, jak říkal, hlavou přes ruku, že je to příliš rozumová záležitost. No ovšem především on se kreslením živil, když přišel do Prahy a začal studovat. On ostatně začal nejdřív studovat kreslení, potom přešel na dějiny umění, pak zavřeli vysoké školy, tak se živil kreslením vtipů do časopisů, přesně řečeno obrázků k dodaným textům těch vtipů.
No a po válce potřeboval se živit dál a v jednom okamžiku nastala změna v tom, že do té doby byly lépe honorovány obrázky a od té chvíle, nevím, ve kterém období přesně to nastalo, zkrátka a dobře, že psát pro časopisy se finančně více vyplácelo, než do časopisů kreslit. Takže on přestal kreslit a začal pouze psát. No dneska, jak zrovna vy asi víte, je opět psaní honorováno strašně, zatímco to kreslení je honorováno podstatně lépe. No a konečně poslední dotaz. Kdybyste si měla vybrat, nebo kdybychom vám mohli nabídnout nějakou filmovou ukázku z tvorby vašeho tatínka, co byste si vybrala? No já myslím, že nejvhodnější by byl film Tvář, který jednak velice dobře vystihuje podstatu jeho talentu a jeho osobnosti, který on vytvořil jako režisér, jako autor scénáře, a který zároveň je velice krátký, takže budeme velice rychle hotovi, protože to nebude trvat déle než takové 2 minuty. Výborně, přání je splněno. Film, prosím. Dobrý večer. Dobrý večer. Prosím jednu falšovanou kolalokovu limonádu. To je opravdu falšovaná. Pravou jsme bohužel nesehnali. Vážení přátelé, dovolte, abych mezi námi přivítal člena hudebního divadla v Karlíně, herce a zpěváka pana Karla Fialu. Ještě jednou dobrý večer. Dovolte mi na úvod takovou osobní otázku. Prosím vás, své kolty zanechal jste v šatně? Vymyslíte mé Original Smith and Wessony. Pochopitelně jsem je odložil v šatně. Ale původně jsem si je vůbec nechtěl vzít, protože v Ostravě, v mém rodném městě, si připadám naprosto bezpečně. Tak to je v pořádku. Pane Fialo, já jsem si pro začátek připravil ukázku z vaší nejslavnější role, Limonádový Joe. Souhlasíte, abychom si ji pustili? Pochopitelně, jenom jsem zvědav, kterou sekvenci jste si vybrali. Nechte se překvapit. Film, prosím. Že kola loka je přečka. Smrdutý oposume. Řekni to ještě jednou.
tuplovaný oposume. Jdem! Ano, prosím. Na nervová krize. Teď já přijdu se svou troškou do mlýna. Tak. A já vám odpustil. Protože jsi šládiva. A což teď jeden upomínkový snímeček? Já bych vás odpustila. Tak, pánové se postaví vedle sebe. Ano, ano. Raději si sedněte na studni. Tak. Na studni. Ano. A hezký, hezký z profilu. Ano, pan Kojotky trošičku dopředu a pan Grimpo zase dozadu. No a hezky jeden za druhého. Pozor, vyletí ptáček. Tohle to mi určitě někdo dělá na schvál. Vy se ale nenechejte rušit, pane Fialo. Můžu přisednout. Děkuji. Tak, co jste říkal naší ukázce? Já věděl, že si vyberete nakonec scénu s mučením, protože je zajímavé, že lidi mají rádi, když se někdo mučí, nebo někomu se dělá nějaké příkoří. No, tato scéna, ta má krásnou historii. Režisér si původně vymyslel, že pochopitelně scéna, která bude trvat strašně dlouho, a vymyslel to tak, že všichni tři lumpové, to znamená Matuška, Hlinomas a Efa, že si můžou se mnou dělat cokoliv. Přivázali mě pevně ke kůlu. No a teď samozřejmě, co jste tam viděli? V Stetsonu bylo asi 20 láhviček kečupu, vybrali si tam borůvkovou marmeládu, vyjetý olej. Prostě vším tím mě častovali a pochopitelně si se mnou vyřizovali své účty. No a ten závěrečný, jestli si vzpomínáte, jak seděli všichni na té studni a Květa Fialová říká, chlapci, tak uděláme si ten památečný snímeček. Tak tam došlo k takové zajímavé situaci. Režisér, který znal Olci Chlipsky dobře celou tu partu a viděl, že Karlíček Efa je takový nesmírně človíček, nebo vlastně je to můj kamarád, který o to zdravíčko nesmírně dbá, že je takový ten choulostivý, tak říkal, prosím vás, první pochopitelně do té studny padne pan Hlinomas, pak na něj Matuška a poslední pan Efa. Samozřejmě, když došlo k natáčení, Květa Fialová vystřelila z toho fotografického aparátu, Hlinomas, který to chtěl zahrát, jak nejlíp uměl, srazil toho Efu první, ten spadl, na něj spadl Hlinomas, 150-kilovej, a teprve poslední, pochopitelně, Karlíček Efu, jo. No tak okamžitě režisér zařval stop, tak jsme čekali, co se bude dít, usměvavý Matuška vylezl první, asi 20 chlapů vytáhlo Hlinomase ven a teď se vyškrábal poslední Karlík Efu. Víte, ta jeho ozdoba, ten jeho nosánek, který má trošku profil doleva, byl najednou doprava a z té pravé dírky mu trošinku tekla krev, tak vylezl z té studny a teď hledal oběť. Kdo to způsobil? Který lump najednou viděl samozřejmě Brdečku a Lipskýho a tak se na ně podíval stékle nenávistně a říká, vy nejste režiséři, vy jste amatéři. No, takže bylo tam spoustu veselých historik, samozřejmě i tragikokomických, protože všechno jsme se učili. Jezdit na koni, střílet, pochopitelně padat z koně. Takže docházelo tam k spoustu i tragickým, ne tragickým, ale vážným úrazům, třeba zlomené klíční kosti, zlomená, já nevím, ruka a tak dále a tak dále. Pane Fialo, a co pro vás Limonádový Joe, co pro vás tento film znamenal? No, co znamenal? Především nejšťastnější rok mého života, protože
Při té práci, kdy jsme je točili, vlastně to nebyla práce, to byla taková zábava, přitom vznikalo fantastický dílko, které obešlo prakticky celý svět. A možná, že to nevíte, pro naši kinematografii vlastně tento film vydělal největší peníz, což málo kdo ví, oběhl vlastně celý svět. No a já jsem měl pochopitelně nádherné pocity, protože už ráno nás vždycky přivezli na Barrandov, sedli jsme si k líčícímu stolku, no a vedle mě seděl pan Kopecký, já prostřed, pan Dale, Menšík. No nejdříve asi půl hodiny se uráželi krásně, že tak jsme se bavili, pak se vyprávěli vtipy, takže bylo veselo. Celý ten film probíhal v naprosté pohodě. Samozřejmě zásluhou je pana režiséra a samozřejmě Jiřího Brdečky, který... Byly to nesmírně vzácné povahy, nejen umělecky, ale i charakterově. No ale já bych se vrátil, když dovolíte, bych se vrátil k tomu roku, protože, já nevím, taky možná vám to uniklo nějak. Loni vlastně slavil film od roku výroby čtvrtstoletí, 25 let. V 64. vznikl, že jo? A pochopitelně každý film, který má nějakou úroveň, tak se vysílá na nějaký zahraniční filmový festival. I tento film byl vyslán do San Sebastiana, no a jel tam samozřejmě Brdečka i Lipský. No, přijeli tam a teď se seznámili s Elio Kazanem, slavným americkým režisérem, který natočil asi 50 kaubojek. No a ten se dozvěděl, že Čechoslováci přišli s parodií na kaubojku a se šíleně začal smát, říká, to snad není pravda. Čechoslováci, kteří v životě nenatočili kaubojku, najednou přijdou s parodií, to je nesmysl. Já tam sice půjdu, protože Katrin Hepburnová má zřejmě, dostane cenu za herecký výkon, tak ji půjdu zaplácat, no a pak se sebrou, půjdu do hotelu se vyspat. No tak začal večer, Elia Kazan přišel, Katrin Hepburnová byla obdarována, no a teď se chtěl zvednout a v tom už začalo So far to you, I may, pár titulku, obrovská rvačka, Kazan zůstal stát, zůstal sedět v té ložice. A teď Brdečka s Lipským, který seděli vedle, už se nedívali na film a dívali se pořád na něj, pochopitelně, jak reaguje, protože on se čím dál víc zapojoval do toho děje, začal se bavit, smát, vydržel prostě celý film. No takže to bylo obrovské vyznamenání pro ně oba dva, pro nás taky všechny, kteří jsme na tom spolupracovali. No a tak všecko to, co mě vyprávěl, končilo tím, že Kazan přišel, objal je, a říkal, pánové, jak tohle jste dokázali? Vy přece, když někdo dělá parodii na něco, tak musí dokonale ovládat svou tu látku, na kterou já třeba tím, že se živím operetou 36 let, tak si můžu dělat legraci ze sebe, nebo parodovat operetu. Ale parodovat kaubojku, aniž natočili jedinou kaubojku, tak říká klobouk dolů. No a tenkrát mu říkal Lipský, no to víte, mistře, to jsou zlaté české ručičky. Ty dovedou všecko. Co chlap musí mít, aby byl správný cowboy? No, to je otázka. Říct nějaký pravidla. No pravidla, tři věci. No. Potřebuje dva perfektní kolty, nejlepší Smith & Wesson, které jsem měl, pochopitelně. Pak pořádnou herku, kobylu nebo koně. No a krásnou Winifred, ženskou, že jo? A se vším umět zacházet. Zacházet, no a tím, že to byla parodie, tak pochopitelně Lipský mi říkal, Karle, podívej se, ty dva kolty jsme získali velmi pracně, Barrandov to musel, já nevím, jakým způsobem to dostal. Existovaly jenom dva originál Smith & Wesson a ty byly zarezatelí v Národním muzeum. Takže nechali poniklovat, střeleckou mechaniku opravit. No a pochopitelně říkali, a teď tady ti je dávám jako poklad a začneš cvičit. Stoupneš si na valendu, aby se nezničil, takže mám širokou valendu, a budeš točit do první, vpravu, dopředu, levou dozadu, pak protipohybem současně, dopředu, dozadu. Tři měsíce Ondřej jsem to držel, protože Lipský mi jasně řekl, já nebudu potáčet tyto scény, takže musíš blesku rychle táhnout a blesku rychle střílet. Takže si jste viděl, jak jsem střílel tu mouchu, tak to opravdu jsem tu mouchu zasáhl. No a pochopitelně, co dál, koně, tak to zase. Oni měli bláznivé nápady, jak Brdečka, tak samozřejmě Lipský říká, Karle, na koni budeš naskakovat zásadně zezadu. To znamená, jak byl jsi v Sokole, říkám, jsem ročník samozřejmě, jsem byl na sletu, co by dorostelec. Tak výborně. Tak mě připravil takovou starou, asi 25-letou herku z cirkusu, jako stará stařenka stála, tam třásla se, stlamítek a taková pěna. No prostě nehlase.
tak před ten zadek mi dali odraz, takový odrazový můstek, tak já se rozběh, odrazil toho zadku, naskočil do sedla, vrazili špórně, ona pořád stála, ani se nehla, zase seskočil a takhle jsem běhal 30krát, 40krát každý den. Měsíc jsem to držel, nádherně už jsem to zvládnul, no a teď samozřejmě přišlo k natáčení, no a přivedli koně, hřebce, který jsem měl omen. Ohnivé nozdry, no divo, no blázen, jednou mě chtěl zabít a schodit, samozřejmě několikrát. No a teď já jsem byl rýž a říká, tak Lukáš, co ses naučil? Tak já jsem se pomalinku k němu zezadu plížil, no on se na mě podíval, ty oči měl skrvavený takový, jsem věděl, že mě zabije, jestli se ho zezadu dotknu. No tak pochopitelně už jsem musel naskakovat z boku, že a jezdit jako normální jezdec, takže parodie na tuto záležitost prostě padla. Pane Fialo, a co vy a divadlo? Měl jste štěstí na divadelní role? No, divadlo. Já jsem vlastně studoval na konzervatoři operní zpěv. Opera mě nevyšla a tak jsem nakonec skončil v operetě v Karlínském divadle, kde vlastně letos jsem tam 36 let. Ale nijak toho nelituji, můžu vám říct, protože co já jsem si zahrál nádherných rolí, to bych v opeře nikdy nemohl, k takovým rolím bych se nikdy nedostal. Například v tom klasickém repertoáru, třeba klasické operety, myslím, jsem si zahrál prakticky všecko. Cikánského barona, Paganiniho, žebravého studenta, Bóla v polské krvi. A pochopitelně i hrál jsem v muzikálech, slavných muzikálech. Třeba hrál jsem Tonyho ve West Side Story, Freddyho v My Fair Lady, v Kiss Me Kate, Petruča. Dokonce Sirena z Bergeraku, text, který vlastně mluvil pan Štěpánek, národní umělec v Národním divadle, tak jsem já tento text pochopitelně mluvil plus ještě 20 songů. Takže role, na které třeba činoherec čeká celý život, nedostane, já jsem měl to štěstí, že jsem si zahrál. Mě do divadla, i to jsem měl štěstí obrovské, angažoval Oldřich Nový, který byl šéfem tenkrát v našem divadle a režisérem. No, už to, že Oldřich Nový se rozhodl mě angažovat, bylo pro mě obrovské štěstí v tom, že si mě obsazoval do všech rolí, do všech her, které on režíroval. Na první, kterou režíroval a kterou jsem měl tu čest s ním spolupracovat, byla Rosemary, role Jima. Tato role je spojena s takovým zvláštním úkazem, já nevím, jak by se vyjádřil, s takovou situací v našem divadle. Vždycky, když divadlo se dostávalo do úzkých, tak nasadilo Rosemary. A vždycky ta Rosemary to divadlo nějakým způsobem návštěvnicky zachránilo. I v dnešní situaci jsme tam, kde před léty, já třeba toho Jima hrál v první i v druhé inscenaci a hrál jsem ho asi 350krát jsem zpíval roli Jima. Teď poprvé v životě, protože věřte mi, těch milovnických rolí už mám pokrk. Denodenně objímat ženskou a pořád se vyznávat lásku. Vy byste ale měl možná říct, ano? Že ten Jim a tahle role vám pro vás je taky osudová. No, to by... No, je částečně osudová, protože tam jsme se vlastně seznámili, ano. Blíže seznámili s mou polovičkou, s kterou pochopitelně jsme dodneska s Věrou Vlkovou. No a tam začalo i tato story, prostě nikoliv jenom vztah na jevišti, ale vztah potom i v soukromém životě. No a já, co chci říct hlavně, že v této třetí, protože diváci zase nějak opadají, nevím, co se děje, zřejmě budeme muset diváky naučit znovu chodit do divadla. No a tak jsme nasadili znovu Rosemary. No a já už pochopitelně nemohu v těchto letech vyznávat lásku nějaké 20 leté Rosemary, tak jsem byl obsazen do role mistra Evilyho. Konečně si v životě zahraju poprvé zápornou roli. Tak a teď už mezi námi vítám členku městských divadel pražských, paní Květu Fialovou. Ahoj, Květo. Dobrý večer, tady jedna specialitka našeho
podniku. Děkuju, kolalokovou limonádu vám radši nenabízím, ta je jen pro otrlé kovboje. Paní Fialová, můžu hned první otázečku? No. Vy jste s panem Karlem Fialou v nějakém příbuzenském vztahu? Ne, jenom v přátelském. Ale je pravda, když jsme jezdili po festivalech s limonádníkem, tak nám chtěli dát společný pokoj. Paní Fialová, vy jste hrála ve dvou filmech, ke kterým scénáře napsal Jiří Brdečka. Limonádový Joé a Adéla ještě nevečeřela. Povězte nám, jaké máte vzpomínky na oba filmy a na jejich autora. Tak na filmy mám nádherné vzpomínky a na jejich autora taky. Mně se strašně, promiň Karle, strašně líbil pan Brdečka. Byl krásný, inteligentní, ne, že to bysty nebyl. Ne, obojí si taky, ale mně se moc líbil. Ale já myslím, že já jsem se mu moc nelíbila, protože on se pořád díval na tu Olinku Šoberovou, tak samozřejmě bylo 19, mě bylo 32 a já jsem mu říkala panu Brdečkovi, já se vám asi moc nelíbím. A on říkal, no vy jste taková už jako nahlodaná krása. Já si myslím, že teď by řekl, že jsem uhlodaná krása. A to se říkalo, že pan Brdečka je největší gentleman v Československu. No, mi se to líbilo. Ale... No, já miluju katastrofy. Paní Fialová, a který z těch filmů, třeba ta Adéla nebo ten Joé, každý měl asi jinou atmosféru? Měl jinou atmosféru, ale ještě ten limonádník byl v něčem, já nevím, takový výjimečnější. Nevím proč, ale... Karle, že to byla krásná atmosféra. Já jsem právě před chvíli o tom vyprávěl, že lidi si navzájem fandili. No. Byla pohoda naprosto. Já samozřejmě jsem Adélu nedělal, takže nevím to. Ale ne, tam taky to byla pohoda. Bylo to báječně, ale na toho limonádníka vzpomínám skoro se slzama v očích. Já nevím, co si tady vyprávěl, jistě si chválil všechno na limonádníkovi. Já taky, ale ty si neměl to štěstí, jako já, jak jsem jezdila. Jsem jezdila po festivalech. V Jižní Americe jsem byla, v Bejrutu jsem byla, ve Finsku jsem byla, všude možně. Ale s panem Hlinomazem jsme jeli do NDR. A tam ten film se jim šíleně nelíbil. Celou dobu pískali, prosím, kopali a pak po filmu jsme šli s Hlinomazem. No, představ si to, na pódium a tam na nás začali dokonce házet flašky od piva. To ještě štěstí, že jsem tam nebyl, prosím tě, to by mě se přizabili. To jsme byli asi na 10 místech a všude to bylo tak strašně a nelíbilo. No, já to nevím. To jste mě nepochopili parodii, já nevím. Asi jak, když tam říkám o teplém prádlu, že jo, tak asi to jsou věci, které zřejmě já urazily. Nevím, no. A jako... dokonce chtěli, jak byli, jako, jo, nevím, to ředitelování toho festivalu nebo ředitelství, nebo co to bylo, tak říkali, aby jsme vystříhali některé, jak vstáváme z mrtvých a to jim strašně vadilo tyhle. Oni to prostě nechápali, jak říkáš. A jste nemohli jste utéct z té delegace, jakože že byste nepokračovali v tom, to jste museli absolvovat. Ano, tak my jsme se jich začali bát už, no, oni jsou takový přesně, jak jsme se báli, no tak jsme prostě jezdili, už jsme to čekali, že promiň, to bude. Můžu takovou malou impertinenci? No, pochopitelně, jak jste slyšeli, tak dívky jezdili všude možně. Film se dokončil a pochopitelně jsme čekali, že i my s panem Kopeckým, který hrál hlavní roli, ta já tady taky velkou roli, že se někam rozjedeme a Miloš říká, buďte klidný, Karle. Jak to tak znám, tak vy pojedete do Opavy a já asi do Karviné. Bylo to obráceně. On jel do Opavy a do Karviné. A Květuška samozřejmě do Bejrutu. Olinka do San Franciska. Ale já jim to vůbec nezávidím, protože chlapi potřebovali krásný ženský námi s Kopeckým v obludy, takže to Pani Fialová, kdy vy jste se vůbec poprvé setkala s biografem? Chodila jste jako malá do kina? No, tak my jsme bydleli, já jsem se narodila u Lučence. A tam to bydleli jsme na takový samotě, v takový velkostatek jsme tam měli. A tak jsem se dostala do kina asi dvakrát v životě. Ne v životě, v tom malým mým životě na tom Slovensku do Filakova. Tam jsem viděla Shirley Templeovou a Tarzana a jeho družku. A připadalo mi to úplně úžasný. A potom až za války, to už jsme museli ze Slovenska odejít jako Češi a bydleli jsme v Borohrádku u Chocně. A tam jsem viděla Muzikantskou Lidušku, a takže jsem byla okouzlena tím filmem. My jsme si pro vás připravili dvě ukázky Limonádového Joa a Adéla ještě nevečeřela, kterou byste chtěla vidět tady. Tak tu Adélu. Film, prosím. Promiňte, čekal jsem střelbu. Gert.
Zde jsem mu naposledy hrála jeho ukolébavku. Ukolébavku? Jinak by neusnul. Zde byl je koutek. Jen tohle po něm zůstalo. Ano. Nic než obojek. Gerd byl pes? Ano. Jen on mě chápal. Prosím. Nemá tvář nejlepší přítel člověka. Prosím, vyprávějte. Onoho osudného večera chystala jsem se o 11. na lože za obvyklé asistence své společnice. Totéž činil i ten dobrý Gerd. Když potom Karin odešla do svého pokoje, uzamkla jsem pečlivě dveře i okna, protože Gerd se hrozně bál lupičů. Ujistila jsem se, že je na noc dobře opatřen, aniž bych tušila, že jej vidím naposledy. Promiňte, mistře. Ušlechtilé city nevyžadují omluvy. Děkuji. Pak jsem usedla ke spinetu. Prosím. Počala mu zpívat jeho oblíbenou Mozartovu ukolébavku. Moji také. Princi můj malinký spí, ačkole sladce již sní. Paní Fialová, vy jste nastoupila do divadla ABC za ředitelování pana Wericha. Jak na to období vzpomínáte? No tak je úžasný se setkat s takovými lidmi, jako byl pan Werich a vůbec pan Horníček a všichni v té době. Ale vlastně, že jsem se tam dostala, byl zázrak. Zázrak v tom vůbec dostat se do Prahy. Já v té době byla v Martině, bylo to v roce 57. A v té době jsem začala chodit s mým nynějším manželem, Pavlem Hášou. Na to Martina, Praha, to je strašně daleko. A byla jsem v Praze, bylo to takhle v sobotu. A v noci jsem měla sen a zdálo se mi o panu Werichovi a o panu Voskovcovi a hovořila jsem s nimi jako s přáteli. No a druhý den, jako jsme měli volno, tak jsem, já jsem tady točila něco, takže v tu neděli jsme měli volno, tak jsem říkala Pavlovi, pojď, půjdeme k panu Werichovi do divadla. Odpoledne hráli Helenka je ráda. Ale nic se mu neřekla o tom snu, to se nesmí. To se nesmí nic dopředu říkat. A potom o přestávce jsem mu řekla, prosím tě, chvilku tady počkej, já si něco vyřídím. Ale já tam nikoho neznala, pana Wericha, nikoho samozřejmě. Ale já potom snu měla takovou v sobě sílu a jistotu, jinak bych se strašně styděla. A přišla jsem dolů a teď jsem tam byla sekretářka paní Jarmilka Týlová a já jsem mi řekla, že bych mohla mluvit s panem Werichem. Ona byla tak laskavá, že mě ohlásila a pan Werich byl tak laskav, že mě vůbec přijal. No a já jsem mu řekla, že by nepotřebovali herečku. A on říkal, bych přišla druhý den. Druhý den jsem tam přišla, to bylo pondělí, byl tam pan Kostelka a šli jsme na jeviště a pan Werich řekl, no tak udělejte nám dědečka. Já jsem udělala dědečka, já nevím jak, vůbec nic nevím, udělala jsem dědečka a on řekl, že mě potřebuje od včera. Já jsem jela do Martina, dala jsem výpověď a za tři dny jsem nastoupila u pana Wericha v divadle. No tak to byl zázrak, ale bylo to proto taky pan Werich scháněl nějakou herečku, ale to já nevěděla. Já to nevěděla, protože paní Vránová, paní Adamová čekali miminko, tak potřebovali, aby tam někdo hrál ty jejich role, tak proto jsem se do toho divadla dostala, ale já
si taky myslím. Když byl pan Werich tak hodnej a na mě neznal, mě si se mu taky v noci nezdál se. Já vyplácí se věřit snům? No, vyplácí na černý kočky, na jeptišky, na všecko se, na kominík. Já věřím na všechno, na kartářky. Jen kdyby člověk znal ty recepty, na co... Co je správně, když přeběhne kočka, tak je neštěstí? Nebo to, když... je to je jedno, prostě musíte v něco věřit a tak se to splní. Věřte. Děkuji. Třeba v knoflík, ale je to jedno. Paní Fialová, no. Já bych vám rád položil otázku, kterou jsem v téhle kavárničce ještě nikdy nikomu nepoložil. No, já vás znám jako šťastnou a usmívající se. Jste vždycky šťastná a usmívající se? Byla jste někdy nešťastná a neusmívající se? Ale no tak jistě v životě se někdy stanou takové věci, ale v podstatě jsem šťastná. Já pro mě je, teď to opravdu bude, úplně se stydím to říct, takový jako trapný to možná bude, ale já se těším na každý den večer, jako už se mi tak mele radosti v břiše, jako na Štědrý den se na každý den těším. A těším se, to je jedno, jestli jdu do zkoušky nebo cokoliv, nebo když mám dělat, převlíkat peříny a že budu prát sejchy. Já se vám na všecko těším a že jdu nakoupit na Davidskou, tam bydlím a nic, já kdybych, ne, že něco extrovního koupím, třeba rohlíky. A já jsem z toho šťastná. Ne, vážně, já jsem pořád strašně, a všechno mi připadá jako takový zázrak. Třeba, no, taková věc, já jsem měla nějaký dva infarkty a tak, že půjdu na operaci se srdcem, jako mám bypass, mě krájeli a já jsem se na to, když mi řekli pan profesor Kočandrle, že teda musím jít rychle na tu operaci, abych jako neumřela, a tak jako den před tou operací za mnou přišel doktor, syn Oty Pavla, spisovatele Petr Pavel, a říkal, a paní Fialová, nebojíte se? A já jsem řekla, ne, čeho bych se bála? Buď uvidím vás, že se zbudím, anebo uvidím tatínka tam, a oboje bude příjemný. Já vám moc děkuju za tu krásnou vaši odpověď. A teď si dáme tu druhou ukázku. Film, prosím. Musí být mou. Když váru houst nedím, tu nad ligérem svým, já sím, že přijde on, mého srdce šampion. Jen jemu vše, co mám, já ráda dám. Kdy přijde on, což já to vím, co říká? No, prej, když páru host nevím. S kým? Nevím. Je tady skálka moc nahulí, no. Když páru host nevím, tu nad likérem svým, já stále sním, že přijde on. Mého srdce šampion. Děkuji, pane Fialo. Prosím. Ty ale dávaj šlupky, z díky vracím. Tak to jste střílela vy. Samozřejmě, že já. Ale vy. Přátelé, teď se budeme už loučit. Směsí písniček z texty Jiřího Prdečky. Naschledanou. Černým
plyšem obuté tlapky. Vedle soused tluče do pijána, tluče do pijána. Do oken mi nakukuje půlnoc černá jako vrána. Vím, že usnu, jestli vůbec usnu, teprve až z rána. Půlnoc do skel bublují kapky. Jako by to ťapaly tlapky. Náhle vedle umlkly tlapky. Proč pak asi smlkly ty klapky? Proč pak? Když v páru housne dým, tu nad likérem svým, já sním, že přijde on, mého srdce šampion. Jen jemu vše, co mám, já ráda, ráda dám, když přijde on, což já to vím, a v páru zas houstne dým. So far to you I may, for tonight me to say, muchachita mia, cara to vera, on my day, say I, so Arizona, to je pravých mužů zóna. Karty šustí, kuky vzučí, krávici tu plně bučí. Cítím se v té pohodě, jako ryba ve vodě. Můj Bože, můj Bože, já se božská kola loka. Svéz mi sem lesony u boku a kertu měn kola loku. Policia, policia, psala šáry, krála Júla. Cesty príma, cesty práva, sympatíka, korpula. Policia, policia, psala šáry, krála Júla. Cesty príma, cesty práva, sympatíka, korpula. Popula di Carpatula, Liuba, Stojko policara, Grle, nostra policia, Buntarara, Buntarara, Buntarara,